Čau lidi, tady jsem si založil, já mám to chvilku držu. Založil jsem si nový účet v Bravku. Ježíš, já to znám, prosím tě. Tak. Vidíte mě, teď jsem se zakryl. Teď jsem se schoval. Máš ráda kuklíze. Já nemůžu klikat. Svině. Počkej, já se můžu přihlásit. Ty piče. Ty vole. No, tak to udělám potom. Já nemůžu, dokal si klikat jako kokot. Tak to jsem si klikat. Kravinu. Počkej, než jsem zavřený, ty vole. Musím zavřít. Tak. Péčo! Péčo! Hej ty Péčo, jo, do prdele. Já jsem si tam dal svůj druhý účet, ne, já mu tady vlastně ale už postavy. Čum, tady mám, vole, postavy už, jo. Doufám, že vám to nevadí. Tak tuto sezóna už je jakože hodně, vole, nev. To už není nev, vole, to je hodně stará, jakože. I 250 pohárků. Co? Free Legendary. Jo, to jsou stárky, jo, aha. Já jsem, jak kdyby jsem, vole, zapomněl stárky. Hej, a jak to, že tu ty ikony se nedostal? Ty vole, 1000 kreditů. Hej, kolik mám tady věcí za free do prdele? Kolik mám tady free ty? 5 free těch. Legendary Stardo. Teďka jdem pat Leon, kámo. Nebo Spike. Hečkej, skin na El Prima. Ty vogo, tak to je rare. Hej, to je trochu rare. Hej, ale to je rare. Hej, a čum, teďka Leon, čum, Spike, čum. Hej, to je jak to? Hej, tak, hned začátek a ty vole, tak dobrý opening. Ty vole, tak to pozor na to. Za free, jo, já nechci to. Chci tady, vole, sílu. Jo, za free, ty vole. Ty vole, to je gapata, ty vole, na El Primo tady se dostal za free skin, ty vole. Ty vole, to je jinačí, ty vole, to je jinačí styl. Ty píče. Jako je stardrupka. Počkej, ta stardrupka se musí otočit. No tak já neumím si vole zakrutit hlavu, počkej. Ty vole. Tak. Počkej, tady máme co ne, fuj, ty vole, no Pennywise, ty vole, tam mám vykuk, ty vole. Fuj. Bych mu flusnul, jak si. Poždu, já jsem taky kokot, solo, ne, ty píčo. Tak já jsem tam viděl hned, já si dám sušenku. Čokoládovou. Mňam. Nová majonéza. Máš ráda tak nemám rád rybu, ty kokot. Mekáč chcípni. Mekáči. YouTuber i kvep. Hej, do prdele. Ty vole, jak se to do píče jmenuje. Ty vole, kolik mi bylo, když jsem se takhle pojmenoval. 7 let, ne, ty vole. 7 let, vole, ne, mi bylo, vole. Kámo, YouTuber i kvep. Hej, tak by jsem se nikdy nepojmenoval. Ty vole, jsem to musím pojmenovat, vole, mé svým jménem, vole, Karel. A ne, vole, pár. YouTuber i kvep.
A ještě teď přijdu hrozně nový, mystický, že by si měl ten burger dát. Majonéza je nejlepší sátek na světě. Ty vole, ten ksicht. No, dobrý, vole, jsem se ale... Protože já mám kameru, vole, tady já tam nic nevidím. Dírku, letr, vole. A co mi padne? Super. Jsem nový hráč, takže... Jak plus 10? Hej. Počkej, co? Jak jsem dostal... Jestli dám kameru sem takhle dolů. Co uvidíte jenom můj prst. Já si dám takhle do prstu. Sice mě nevidíte, jaká do prstu. Ale aspoň něco. Jo, takže takhle ty zimberděra, to máte ty chcípný čurák, velkou čukabělu. Au, tyhle, už mi hozí péro. Podle mě ani žádný nemá, ale to je jedno. Ty můžeš krát mé koule. Ty si vině, ty taky můžeš krát koule. Jo. Tak, jdem teda hrát. Jsem měl hlas. Tak kde jste? No, tady jsi. Neviděla mě. Ne, šrapko. Děkuju. Mám to fakt dobrý. Jomačku, pojď sem. Ty šťuvíni. Čuji. Vy dostáváte plus 10. Hej. Všechny vždycky dostávají to. Plus 9. Takže vdu, teďka budete dostávat plus... No 9 furt. Počkej, no... Já jsem debil. Vy v solo mé dostanete plus 10. Já jsem myslel, že hraju duo. Co vole. Já jsem se pojmenoval, jsem youtuber, můžu se pojmenovat za 60 gemů, já prodal. Co za poser. Mám hlad. Hej, koho teďka sbírám? Máme jak vůbec chromatika. Chromatik. Mre. Ne. Sráčka. Promiň, maminko. Jsem nechtěl. Já chci volat nějakou tu srdčku. Hej, a teďka jsem chtěl jít do prdele se podívat, jak mám starý pásy. Pro season. Jo. A mám ještě... Co? To jsem se dostal jenom sem, jo? Moho. Tak já jsem. Co jsem mohl získat na konci prdele? Moje srdčko, počkejte chvilku, lidičku.
Mňam. Já by si vyplatil 2000 kreditů, nebo 100 chroma kreditů. Třeba 1000 chroma kreditů. Nevím. Píšou to na etiketách, jako ne, jako, jak píše to na etiketách, je to zaručený, ale tady to píšou na etiketách, tak to se ti to přijde. Tak jo. Zkusím dát. Nic. Teďka budu hrát hru až k poslední stávce. A zítra bude padat. Jdeme teďka z té stárky, vypadla Legendary, abych se poblel. Pač. Teďka hlavně budu hrát za El Primo. Dej bych se asi na všechno. Hej, ale tak jako... Proč jsem si pšíknul, ty vole? Kdyby jsem si ho pořád, ty vole, nepšík do prdele. Vole, tak se takhle nepobliju. Ach jo, kolik mi nestalo. Já jsem střepasel. Playgun jako dát nemůžu, ale... No, jako jsme mě takové munu spali. Ty máš takovou tu kostičku, ne takovou jak bucák, ty máš tady takovou tu kostičku. Ty máš takovou Bic. Tak na mě. Syno. Jo, ty váhne. Ahoj, já jsem teď dneska budu hrát košací nožičky. Čtvrtý, prosím, aspoň ten plus. Poslední hra a máme stárku. Počkej, já mám žízeň, tu prdele, já nestěm se napít. Jo, takže to. Tady zase louky, nějaká čínská selčka, podle mě to zmilionové strážku jako atak. Atak, jako atak, že jako atak, si atak. Skoro, ty jo, to chci dělat, Showtime. Ne, to... já prostě videích nemám rád mluvení, protože performance úplně bude průkle. Tak nebaví. Tak to často vidíš, vole, držím hubu. Často jako já mám kameru, vole, abyste mě viděli. Takže mám držím hubu. Ty vole, tak si děláš.
Come on, start, klikněte. Epic. Postava, že jo, že jo. O! Neboj, to nikdo neuvidí, okej, ježišmarja, proto bez sebe. Nevím, tohle je všechno z Brawl Stars videa. Uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čus.